Čau, já vás vítám u dalšího ráno a dneska tady máme vlog a dneska se podíváme na Matějskou pouť. Kámo, to je hrozně malý. Kámo, já jsem se lek. Strašidelný zámek provozu. Jdeme na to! Jaký je tady metr? Do you believe it that you better? I'm coming, I'm feeling. But there's a sky if you jump for the ceiling. Oh, we're in.
Odbočte doprava do Bojnického tunelu směr Karlovy.